We want to study this morning the word of God. I dnes ráno bychom chtěli společně se zamyslet nad Božím slovem. I want to make a short introduction. A na úvod. So these days we are going to go through the Bible. A budeme si povídat příběhy z Bible. And we are going to understand a little bit better the plan of salvation. Které nám pomohou lépe pochopit plán spasení. So I invite you, so this is very important to have the Bible with you because you're going to read a lot from the Bible. A je pro vás teď velice důležité, abyste měli svoje Bible nebo nějaké přístroje, kde máte svou Bibli, protože budeme hodně studovat z Božího slova. So I invite you to open the Bible at John chapter 1. A tak vás chci pozvat na úvod, we could pray from the beginning. Yeah, we could pray. Že bychom začali úvodní modlitbou a po modlitbě a budeme studovat Heavenly Father. Nebeský Otče. We want to thank you for this new day. Chceme ti poděkovat za tento nový den. We thank you because we can study your word. Děkujeme ti, Pane, že můžeme studovat tvé slovo. We want your presence here. Toužíme po tvé přítomnosti tady. We want to give us understanding of your word. Prosíme, aby si nám dal porozumění tvého slova. And be with us in these days that everyone can have something from it. Prosíme, buď tady s námi a hovoř ke každému osobně. In the name of Jesus we pray. V Ježíšově jméno se modlíme. Amen. Amen. So, John chapter 1. Otevřeme společně Evangelium Janovo, kapitolu 1. So, from there we are going to read from verse 1 to 5. Budeme číst od 1. až do 5. verše. Na počátku bylo slovo, to slovo bylo u Boha, to slovo byl Bůh. To bylo na počátku u Boha. Všechno povstalo skrze ně a bez něho nepovstalo nic, co je. V něm byl život a život byl světlo lidí. To světlo ve tmě svítí a tma je nepohltila. So we can see here that at the beginning the word was with God. Můžeme vidět, že úplně na počátku byl Bůh a měl u sebe své slovo. And the word was God. A tím slovem byl opět Bůh. Of course John talks here about Jesus. Samozřejmě, že Jan tady hovoří o Ježíši. So let's have a brief look in Genesis. Genesis chapter 1. A vlastně naráží na to, o čem vypráví příběh z Genesis, první kapitola. So from there we are going to read from verse 1 to verse 3. Budeme číst od 1. do 3. verše. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Země byla pustá a prázdná a nad propastnou tůní byla tma. Ale nad vodami vznášel se duch Boží. I řekl Bůh, buď světlo a bylo světlo. So God said, let there be light and was light. A Bůh tedy řekl, buď světlo prostřed temnoty a najednou se rozářilo světlo. So let's read later verse 26 to 29. Budeme pokračovat v tom příběhu stvoření a budeme číst od 26. do 29. verše. I řekl Bůh, učiníme člověka, aby byl naším obrazem podle naší podoby. Ať lidé panují nad mořskými rybami a nad nebeským ptactvem, nad zvířaty a nad celou zemí. I nad každým plazem, plazícím se po zemi. Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem. Stvořil ho, aby byl obrazem Božím, jako muže a ženu je stvořil. A požehnal jim a řekl jim, ploďte se a množte se, naplňte zemi a podmaňte se. Okay, so we see that God created also the man. A tak vidíme, že Bůh pokračuje ve stvoření a tvoří člověka. So at the beginning everything was beautiful, everything was nice. Tvoří ho podle své podoby, svého obrazu a můžeme říci, že tak bylo všechno krásné a dokonalé na počátku. In the verse 28 God said and God blessed them and said to them, be fruitful and multiply. A Bůh jim dokonce dává úkol. Požehná jim a řekne jim, a ploďte se a množte se. And replenish the earth and subdue it. Naplňte zemi a podmaňte si. So God created the earth
And God created the space for the people. Tak můžeme vidět, že Pán Bůh vytvořil prostor, vytvořil zemi, aby dal prostor člověku na jeho rozvoj. What was the desire of God when God created the mankind? Jaká byla Boží touha, když tvoří člověka? He wanted something good. On chtěl pro něj něco dobrého. So we go we read Genesis chapter 2. O tom budeme číst Genesis v 2. kapitole. And from this point we read verse 1, 2 and 3. Od 1. do 3. verše. Tak byla dokončena nebesa i země se všemi svými zástupy. 7. dne dokončil Bůh své dílo, které konal. 7. dne přestal konat veškeré své dílo a Bůh požehnal a posvětil 7. den, neboť v něm přestal konat veškeré své stvořitelské dílo. Okay. And verse 5. Pokračujeme také ve veršem 5. Nebylo na zemi ještě žádné polní křovisko, ani nevzcházela žádná polní bylina, neboť Hospodin Bůh nezavlažoval zemi deštěm a nebylo člověka, který by zemi obdělal. So we see here that God creates also a garden, creates plants, creates herbs. A tak vidíme, že Pán Bůh tvoří také i zahradu, krásnou, plnou rostlin, květin. What was the purpose initially with the purpose of God with the people? Takže jaký byl ten původní Boží záměr s člověkem? So we see that it's about nature. It was nothing artificial. Vidíme, že to bylo něco v prostředí přírody. Nic umělého. Because God knew and know what is the best for the people. Protože Pán Bůh znal to prostředí, které je nejlepší, kam má člověka zasadit. When we get to know him and when we get to understand him. Když poznáváme Pána Boha, we understand better what is the best for us. Můžeme mu lépe porozumět v tom, co je pro člověka nejlepší. But the story goes on, so we're going to read Genesis chapter 2, 8 and 9. A příběh pokračuje dál, a jak budeme číst 2. kapitole od A v 2. kapitole 9. verš. Hospodin Bůh dal vyrůst ze země všemu stromovi, žádoucímu na pohled, splodit dobrými k jídlu. Uprostřed zahrady pak stromu života a stromu poznání dobrého a zlého. So God created a garden. So God said to the people, you can eat everything. You can enjoy everything. Bůh tedy tvoří zahradu a říká, můžete jíst ze všeho. Můžete si to vychutnat. And we see in the verse a v 16. verši můžeme vidět, that says, and the Lord commanded the man, saying, of every tree of the garden thou mayest freely eat. Říká Pán Bůh člověku, že může jíst z každého stromu zahrady svobodně. And verse 17. A v 17. verši ale říká malé upozornění, ze stromu poznání dobrého a zlého však nejest. V den, kdy bys z něho pojedl, propadneš smrti. So we see that God says you can eat from every single tree, but from this tree you cannot eat. A tak můžete vidět, že Pán Bůh nám dává naprostou svobodu a hojnost a říká, toto jediné bude pro tebe zkouška. Z tohoto jediného stromu nejest. Because in the moment that you eat, you're surely going to die. Protože v té chvíli, kdy budeš jíst z tohoto stromu, tak začneš umírat. So what tries God to see here? What God tries to say here? Co se tady Bůh snaží člověku vysvětlit? So but we see when we read in the chapter 3. Vidíme to v kapitole 3. From verse 6 and 7. Od 6. po 7. verš. Žena viděla, že strom splody, že je to strom splody dobrými k jídlu, lákavý pro oči, strom slibující vševědoucnost. Vzala tedy z jeho plodu a jedla.
dala také svému muži, který byl s ním, a on též jedl. Oběma se otevřeli oči, poznali, že jsou nazí. Spletli tedy fíkové listy a přepásali se jimi. So we see here that they didn't obey the commandment of God. A tak tady vidíme, že člověk nakonec to Boží přikázání přestoupil a neposlechl Boha. Maybe we want to hear another story. Možná bychom chtěli slyšet jiný příběh. But this is the story that we have. Ale to je ten příběh, který máme. And we see what happened after this obedience of the command. Tady vidíme, co stalo jako následek té neposlušnosti. From the verse 8. Vidíme to ve verši 8. Tu uslyšeli hlas Hospodina Boha procházejícího se po zahradě za denního vánku. I ukryli se člověk a jeho žena před Hospodinem uprostřed stromový v zahradě. And verse 9 to also. A pokračuje ten příběh v 9. verši. So, a just a moment. Mm-hmm. Hospodin Bůh zavolal na člověka. Kde jsi? So we see that the first one who made the step is God. A tady vidíme, že ten první, kdo dělá ten krok k člověku, že to je Bůh. God is searching his people. Bůh hledá svůj lid. He is asking Adam, where are you? Ptá se Adama, kde jsi? And we see that God tries to have a solution. A vidíme, že Pán Bůh se snaží přinést řešení. But remember what he said. When you're going to eat from that fruit. Všimněte si, co říká. Ve chvíli, když pojíš z toho stromu. So what should happen? They should die. Co se stane? No, měl by asi zemřít. So let's read. But God, instead of that. Ale Pán Bůh, místo toho, aby člověka na místě zabil. He offers a solution. Přichází s řešením. So we read Genesis 3:15. A to máme v Genesis 15. verši. Mezi tebe a ženu položím nepřátelství, i mezi símě tvé a símě její. Ono ti rozdrtí hlavu, a ty jemu rozdrtíš patu. So it seems like God offering a solution. Pán Bůh tedy nabízí člověku řešení. But what could be this solution? What could be the solutions for the disobedience of the law? Ale jaké může být řešení pro to, když člověk svobodně se rozhodne neposlouchat zákon? So let's read Romans 6:23. Bůh to řešení vyslovil a je zapsané u Římanů v 6. kapitole a tam verš 23. Římanům 6. A tam verš 23. Mzdou hříchu je smrt, ale darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši, našem Pánu. So, according to the Romans chapter 6:23. Podle Římanů 6, verš 23. We should always die. We should all of us die. Každý z nás by měl správně zemřít. But Jesus, but God, choose a way and make a way to through salvation. Ale Ježíš se pro nás stal tou cestou ke spasení. So salvation is through Jesus Christ. A tak dostáváme naplnění toho proroctví z Genesis skrze Ježíše Krista. We're going to turn back to Genesis chapter 3. A když se vrátíme znovu zpátky do Genesis, do té třetí kapitoly. And from there we read verse 21. A přečteme si 21. verš. Genesis 1. A tam 3:21. Takže třetí kapitola a tam 21. verš.
Hospodin Bůh udělal Adamovi a jeho ženě kožené suknice a přioděl je. So we see God made him coats, like to get clothed. Tak vidíme, že Pán Bůh najednou člověka odívá zvláštním oděvem. So from this point we understand that it's needed a sacrifice. A od této chvíle vidíme, že ta kůže musela být vzata z nějakého zvířátka a někdo nevinný musel zemřít. Byla to potřeba oběti. So the system of sacrifice is represented from the beginning in the word of God. A můžeme říci, že ten systém obětí je už na počátku reprezentován v Božím slově. So we see that that the lamb should be slaughtered, should be murdered. A vidíme, že ten nevinný beránek má být zabit. Yeah, so in these three chapters that we read. A tak v těch třech úvodních kapitolách Bible, když je budeme číst, we see a hope. We see the hope that we have as a sinners. Můžeme vidět naději, kterou máme jako hříšníci. And all the Bible talks about Christ. A celá Bible potom navazuje na toto krásné proroctví, že on rozdrtí Satanovu hlavu a hovoří o Kristu jako vítězi. So we are going to see these days. Tak v těch raných zamyšleních, které budeme mít, what's the God plan for us? Budeme studovat, jaký je tedy ten Boží plán s člověkem. For me and for you. Pro mě i pro vás. Because everyone of us, we are sinners. Protože víte, všichni jsme na tom stejně. Všichni jsme padli do otroctví hříchu. So you are going to understand how it is possible to be right with God. Tak budeme se snažit porozumět, jak je možné znovu prožít usmíření s Bohem. So it is through Jesus Christ that we have eternal life. A je to právě Ježíš Kristus, který je zárukou věčného života pro nás. And we see that the life of the people after the falling of man. Budeme studovat život lidí po pádu člověka do hříchu. Was difficult. A zjistíme, že skutečně jsme si to všechno stížili. Was not the same as when they were with God. Nebylo to to stejné, jako když jsme byli s Bohem. We see that it happened a lot of murders. Vidíme, že docházelo k mnoha vraždám. A lot of lies. Mnoha lžím. So people tried to build cities. Lidé se snažili budovat města. And to create another system, to create an artificial system. A vytvořit umělý systém. A system that that is not good for us. Který pro člověka vůbec není dobrý. So we see in the beginning the first man, Adam. Vidíme na počátku toho prvního člověka Adama. How many years did he live? Vidíme, že žil hodně dlouho. Víte, jak dlouho žil? He lived 900 years. Přes 900 let, že? So we see that they have life, so but in the time, throughout of the time. Že vidíme, že opravdu měli dlouhý život. A přes ten celý jejich život. The things got worse and worse and worse. Se věci začaly zhoršovat a zhoršovat. Why? Proč? It was because of the sin, and it is because of the sin. Je to kvůli hříchu. So we see that sin had made a gap through us and God. Takže vidíme, že hřích udělal tu propast mezi námi a Bohem. So we cannot have a better connection with him because of the sin. A právě díky tomu hříchu jsme ztratili to přímé spojení s Bohem. How it is possible that this connection should be built again? Jak je možné znovu opravit
a vybudovat to přímé spojení s naším Otcem. What is the hope for us? What could be the hope for the humanity? Jaká je tady naděje pro nás a pro celé lidstvo? So we see that God gives us a hope. Takže vidíme, že Bůh nám dává naději. So after Adam and Eve sinned. Tak poté, co Adam s Evou zřešili, they said, God said to them. Bůh jim říká. You have to the man, he said to the man. Člověku říká. Said, you're going to work hard. Tvoje práce bude teďka dřinou. And with the sweat, you're going to earn your bread. A v potu své tváře budeš dobývat svůj chleb. And to the woman, he said to the woman. A ženě říká. That she will have sorrows. Že ona bude mít utrpení. That she is going to bear children. Když bude rodit děti. And through this she is going to be redeemed. Ale že tím bude vlastně zachráněna. So we see that it started in the garden. Tak vidíme, že to začíná v zahradě. And it continues in the garden. Ale také to pokračuje v zahradě. So we see before the sin, God told them, you are going to multiply. Vidíme, že už před pádem do hříchu Bůh jim dává úkol, plodte se, množte se, naplňte zemi. And you're going to fill the earth. Aha, naplňte tu celou zemi. Yes, and so we see, so first work, work and work. Tak vidíme, že člověk dostává poslání, určitou práci. So work, we see that through the work, most especially in the garden. A vidíme, že právě skrze práci v zahradě. God gives us the opportunity to build our character. Pán Bůh nám dal nádhernou příležitost budovat náš charakter. This is one of the method he knew what he could think about. A to je jedna z těch metod, o které věděl Pán Bůh, že bude dobrá pro budování našeho charakteru. Because through the work. Protože právě při práci. He needed to learn sacrifice. Se člověk musel učit sebezapření, oběť. He need to learn to die of the self. Musel se učit zemřít sám sobě. We see God saw from the beginning what's the solution. Vidíme, že úplně od začátku Pán Bůh měl připravené geniální řešení. And we see that God has laws and systems. Vidíme, že Boží zákony a systém jsou ty nejsprávnější. So he knew the laws of the body. A protože Bůh zná zákony našeho těla, jak nás stvořil. So everything goes hand in hand. Tak a všechno v přírodě i v jeho zákonech se doplňuje vzájemně. So the law, the moral law, but also the physical law. Ať už je to morální zákon, desatero, ať už jsou to zdravotní zákony. And we see that that through faith. A tak můžeme vidět, že právě skrze víru. We can have this connection with God again. Můžeme znovu obnovit spojení s Bohem. Yes. So you remember that when Nicodemus met with Jesus. Vzpomínáte si, když se Nikodem setkával s Ježíšem? And Nicodemus asked Jesus a question. A Nikodem se Ježíše ptá. How can be a man born again? Jak se může člověk narodit znovu? Because he saw something is not working in my life. Protože on vidí. Něco v mém životě nějak nefunguje. So, what was the answer of Jesus? Co mu Ježíš odpovídá? What did he say? Co řekl Ježíš? What's the solution that a man can be born again? Jaké je řešení k tomu, aby člověk mohl obnovit ten vztah s Bohem, být znovu zrozen? So let's read. Přečteme si to. Open the Bible, John. Můžete si otevřít své Bible Janovi. Chapter 3. Yeah. A v Janovi v 3. kapitole. So
It is. Mm-hmm. Yes, from the verse 13. Tam budeme číst od 13. verše. Nikdo nevstoupil na nebesa, leč ten, který sestoupil z nebes, syn člověka. Jako Mojžíš vyvýšil hada na poušti, tak musí být vyvýšen syn člověka. Okay, verse 14 and 15. Aby každý, kdo v něho věří, měl život věčný. Okay, so we see that Moses lifted up the serpent. Vidíme, že Mojžíš přináší řešení. A on dává na hůl hada. So, what was happening in the wilderness? A tak Bůh vlastně obrazně ukazuje plán záchrany už tehdy na poušti. So we know that everyone who looked on the serpent. A my víme, že potom uštknutí těmi jedovatými hady, každý, kdo se podíval na toho hada, vyvýšeného na holi, should leave. Který byl z bronzu, tak tím pohledem byl uzdraven a ten jed ztratil svou moc. But the other people who didn't look at the serpent, they died. Ale lidé, kteří pohodli tím takovou jednoduchou vírou, tak ve skutečnosti je to stálo život. So the answer of Jesus to Nicodemus' question. A tak Ježíšova odpověď na Nikodémovu otázku was looking at Jesus. Bylo, podívej se na Ježíše, který je vyvýšen na kříži. At the crucified Son of God. Ten, který je synem Božím, byl ukřižován pro tebe. And you will have eternal life. A v pohledu na něj budeš mít věčný život. So let's read John 3:16. A tak nám dává daleko větší smysl ten zlatý verš Bible Jan 3:16, který říká, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. So, through Jesus Christ we can have eternal life. A v tomto daru Božího syna, Ježíše Krista, každý z nás můžeme vírou obdržet věčný život už teď. This invitation is made to every one of us. A to je pozvání, které jsme dostali každý z nás. There is no one on this earth who could not receive the gift of God. Není na zemi nikdo, kdo by nebyl hoden přijmout tento dar Boží. Verse 18, John 3:18. A tam budeme číst to v 18. verši. Kdo v něho věří, není souzen. Kdo nevěří, již je odsouzen. Neboť neuvěřil ve jméno jednorozeného Syna Božího. So believing in him. Takže řešení je v tom, že mu uvěříme. Having a relationship with him. V tom, že máme s ním vztah. This is the way that we can come through the Father. To je jediná cesta, jakou se můžeme přiblížit zpátky k Otci. Because Jesus said that through him we have access to the Father. Protože Ježíš řekl, já jsem ta cesta a nikdo nepřichází k Otci, než skrze mě. So let us have faith. A proto si vyprosme tu víru. And let's get closer to God. Abychom se mohli více přiblížit k Bohu. Because there is salvation in hope. Protože spasení je přichystáno v plnosti. Naděje je v plnosti. Yes. Amen. Amen. Amen.